jedź bliżej. Masz płacić, miło lepszy. Raceczka, nic nie jedę ze zrobią. Nic nie jedę, prosty. Nic nie jedę. Tam nie ubieraj mocy, o? Tak. Ją lechce, ale przyjadę. Jedź. Dobrze. Do lesa, do prawa. Dobry. Nechám to tobě, já nebojím se, pak se bojím tady, nic nejde. Jeď. Ty pičo, 1.00.99. To už by šlo. To už jde. Jo. Jsi ready, jo? Pojďme. Jeď. Perfekt. Na nic. Dobrý. Trojka. Podrží a nepřehání, bojím se. Dobrý, jeď, perfekt. Na brzdáku, později. Dobrý. Jeď, už jeď. Dobrý. Racečka, nic nejede. Táhla. Neumírej moc. Dobrý. 90 doprava. Nic nejde. Nechám to na tobě, ale bojím se, jo? Bojím se. Jeď. 0.1.86, ještě lepší, jak předtím o 20 cm, skoro.